Vítám vás večer pod lampou, dneska na téma muži, takže tohle to je spíš pro ženy, takže ženy, uh, vnímejte teď dobře to, co vám říkám. Holky, ty chlapy, oni jsou hodní, opravdu, ale vy jste poslední dobou nějaký hrozně feministický a prostě my, my muži z vás máme strach? Z vás bojíme. Prostě přijdeme domů a hned nás se zjebete. Kvůli botám třeba špinavým nebo kvůli tomu, že je počurený prkínko. Jsem slyšel proto já jsem homosexuální, se to netýká, ale holky, jestli chcete, aby s váma chlap vydržel, nesmíte být takový pindy.